Dobrý den, dneska máme sobotu, teď jsem se vrátila domů, vybili se mi hodinky, ale máme 14.39 zrovna, 14.40. Musím se najíst, musím si uklidit a musím hlavně dostříhat video, který vyjde zítra, abych ho mohla vydat normálně včas, protože nemám v plánu si zítra brát počítač a zítra jedu odpoledne k Adrianovi, takže doufám, že to stihnu. A mám zhruba 2 hodinky, což docela jde. No, já si jdu teď připravit něco k jídlu a potom budu stříhat video. Dneska žádný spaní, na to nemám čas, budu spát dneska večer, doufám. I když budu končit určitě pozdě večer a zítra mám na 8, takže doufám, že to nebude zase taková katastrofa, uvidíme. A já se jdu teď najíst. Tak už se mi exportuje video a je to právě včas, protože máme 16.20 a já se musím připravit zpátky do práce. Jak jsem říkala, doufám, že nebudu v práci dlouho, ale je velká pravděpodobnost, že budu v práci až do půlnoci. Nebo je to jedné jako včera, což mě docela štve, protože zítra začínám v 8 a nemůžu spát. A není to nic extra. A tak, uvidíme, jak to půjde. Teď se mi exportuje video, to je dobrý, já se jdu vypravit a uvidíme se potom. Dobrý den, dneska máme neděli, je 17.06, já jsem se vrátila z práce kolem 12.50, myslím, nebo kolem 1, tak nějak. Pak jsem ležela chvíli v posteli, jsem strašně unavená dneska. Dala jsem si oběd, dala jsem si veganu getky s hranolkama, které jsem si koupila včera. A teď jsem se probudila ze siesty, kterou jsem si dala. Spala jsem zhruba hodinku a půl, dvě. A teď si půjdu dát kafe s kamarádkou, abych byla aspoň trochu venku. I když teda počasí není moc krásný, ale to nevadí. Zítra mám volno celý den, což je geniální a těším se na to. A mám v plánu jít lyžovat nebo snowboardovat, uvidíme. Potom nevím, co přesně extra budu dělat přes den a večer jdu do restaurace, protože jedna holka z práce tak odchází, protože jde zpátky do školy vlastně, takže jdeme jako na rozloučení, na večeři prostě. Takže to bude fajn a potom půjdeme do sauny a tak doufám. Takže tak, já se jdu teď vypravit a na to kafe a půjdu ven a uvidíme. Dobrý den, dneska máme úterý, máme kolem 14.30 a já jsem se teď vrátila domů, dneska ráno jsme byli lyžovat a
Bylo to skvělé, bohužel jsem nic nenatočila, ale sníh byl fantastický, prostě spoustu sněhu. Je to nezvyk, protože jak není vždycky moc sněhu, tak jsem spíš zvykla jezdit na prostě trati, nebo prostě tam, kde není za stolik sněhu, a teď bylo hodně sněhu všude, což je super. Je to jako cvičení, to jo, na moje nožky. Včera jsem byla snowboardovat teda, takže to bylo úplně jiný. Dneska jsem se cítila trochu divně na lyžích, ale bylo to super. Byli jsme na obědě, dala jsem si jenom hranolky, nic extra. Teď jsem doma, musím se vysprchovat, musím si odpočinout, než půjdu do práce večer, protože budu v práci určitě dlouho, kvůli tomu, že tam máme hodně lidí dneska, takže to bude něco. A já si teda teď jdu vysprchovat, odpočinout a pak půjdu do práce. Tak dávám si malou svačinku. Než půjdu do práce, máme 17.36 a začínám 18.15. Mám sraz s kamarádkou v 50, takže se rychle najím. Musím si trochu učesat, protože jsem si umyla teda ty vlasy. Všechno jsem si uklidila, mám umyto, čisto, teda nemám udělanou postel, ale jinak mám všechno udělané. No a já se teda najím, půjdu do práce a uvidíme, kdy skončíme. Dobré ráno, právě jsem se probudila, máme 11.23. Budu ležet ještě chvíli v posteli, protože jsem se rozhodla, že dneska budu spát. Venku je krásný počasí. Takže mě na jednu stranu mrzí, že nejdu lyžovat, ale na druhou stranu vím, že si prostě musím odpočinout. A určitě se půjdu projít nebo udělat nějaký aktivní nebo spíš pasivní sport. Uvidím, možná půjdu do gymu, protože mám čas. Začínám dneska v 6, takže mám docela hodně času, aby jsem si užila. Máme středu, což je super, takže mám ještě takhle 3 dny. A potom budu zase pracovat hodně, bych řekla. Dala jsem si do apky, kterou máme vlastně do práce, že chci mít volno od 30. do 4. a doufám, že s tím budou souhlasit. Nebo takhle oni nemají moc na výběr kvůli tomu, že vlastně si musím vzít volno, než půjdu pryč z práce. Legální volno. Nemůžu mi ho proplatit, prostě si ho musím někdy vzít. Takže jsem si dala tyhle dny, tak doufám, že to bude dobrý. Doufám, že s tím budou souhlasit. A uvědomila jsem si, že už mi zbývá jen měsíc tady, což je docela šílený. Dneska jsem dala fotku na Instagram. Ohledně zážitku a toho, že jsem vlastně vděčná, že tady vůbec můžu být a že můžu lyžovat a tak dále. A tak je to prostě docela šílený. Mi přijde, že už je skoro konec. No. A já teda teď budu chvíli ještě ležet, potom se musím nějak najíst. Chtěla jsem se teda hodně vyspat, moc jsem se nevyspala, spala jsem 6,5 hodin. Vrátila jsem se včera ve 3, nevím, jestli jsem to teď říkala nebo ne, ale vrátila jsem se ve 3, protože jsme byli vlastně u kamarádky na rozloučení, protože ona odchází z práce dnes, nebo včera teda. A chtěla jsem se dobře vyspat, jak jsem říkala, ale moc mi to nevyšlo, protože jsem se probudila, nevím, kolem 5. bych řekla, a měla jsem strašný křeče v břiše, takže nevím úplně, co se děje, ale teď to nevypadá špatně. Takže tak, půjdu taky asi dneska na nákup, na malý, jenom si chci koupit perlivou vodu a prostě blbosti. Půjdu si taky vyhodit odpadky nejspíš, protože mám dost plastu, tak ať to dám všechno
a recyklovat. A to je vše. Uvidíme, co dneska podniknem. Dobrý den. Dneska máme čtvrtek. Je zhruba 12:30. Teď jsem se vrátila z lyžování, bylo to super. Nahoře byla strašná zima. I když jsem se probudila, tak tam bylo minus 24. Když jsme tam byli, tak tam bylo aspoň minus 15, takže šílený. Nicméně bylo to fakt skvělý. Krásný počasí, krásný sníh. Dám videa na Instagram nejspíš a prostě to bylo super. Teď si odpočinu. Vysprchuju se, protože je to velmi důležité a budu stříhat toto video. Find the one you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah.